podnikání podle buddhistických principů, jo. Tak, to se mi líbí. Proč vlastně přicházet nějakým novým směrem, že? Mm-hmm. Jsem mě dělal jako pro větší firmy, jsem školil klasický kouč. A v jeden moment jsem měl strašnou krizi, jako pěkný peníze, ale krizi, jako vnitřní. Proč já pomáhám lidem, nebo firmám tady, aby vydojili z lidí víc peněz. Jo, a najednou mi to jako nedávalo smysl. A tím, jak jsem měl tu krizi, tak najednou přestali chodit nabídky, že jo, já jsem najednou s tím měl problém a spadl jsem úplně dolů. Jako. A pak jsem se musel tím prohrabat a už jsem si myslel, že se budu muset znova vrátit k hudbě, kterou jsem začínal, když jsem původně muzikant. A už jsem si myslel, že tím moje kariéra kouče skončila. Ale pak se staly nějaké věci, že mi v rodině umírali nějaký lidi, jako otec a tak. A já jsem vlastně jako by si kladl otázku, tak kdybych věděl, že budu žít 4 roky života, jak bych ten život jako upravil, co bych v něm dělal. A jedna věcí byla, že jsem chtěl dělat, že jsem se rozhodl, že budu učit lidi jako finanční gramotnost, ale druhá věc, že chci přinést jako podnikání, které má trošku, které přináší štěstí. Jo, které prostě je prospěšné, opravdu prospěšné. Které vlastně je úspěšné, aby to nebyla jenom taková jako hezká plastelína, které opravdu generuje peníze tomu podnikatelovi, ale současně mění život a kvalitu života lidí okolo. Když to takhle jde ze srdce, tak potkáš učitele. Ano. Takže jsem potkal učitele, který vlastně tímhle způsobem vlastně pracoval a vybudoval obrovskou firmu. Má titul Geshe, byl to Američan, který studoval v Tibetu, 25 let byl v klášteře. Vlastně od něj jsem se učil a budu učit dál. A on měl za úkol, když udělal ten velký doktorát, tak mu řekl ten jeho učitel, no ale to, že seš teď geshe, neznamená, že tomu buddhismu rozumíš. Ty musíš jít do toho terénu a založit firmu a část těch peněz prostě přinést nám tady na uprchlíky z Tibetu. Aha, jo? Aha. Takže vlastně on šel budovat firmu a protože ta jeho tradice vychází z diamantové sutry, tak šel dělat obchod s diamanty. Ale on namítal tomu učitelovi, ale já nemám žádný business plán, já jsem to nikdy nestudoval, žádný marketing, žádnou ekonomii, nic a nenávidím to. A on řekl, ale v tom buddhismu tý sutře je recept. Aha. Tý sutře je recept. Jo? A vlastně já ten recept sám začínám aplikovat. A ty jsi to přečetl, tu sutru tajtu, jo? Já jsem si to přečet. Aha, aha. Jo? Ten si to přečet a přečetl si jeho knížky, jeho přednášky. Ale to teda zvládl jenom, jestli asi žiju. On to zvládl tak, že ta firma během 15 let má měsíční roční obrat asi 3,5 miliardy dolarů ročně. Koupilý Warren Buffett, jo. A on už jenom jezdí po světě a prostě učí ty principy jako i v jiných oblastech života. Ježiš, jak to hezký. A já teď jakoby řeknu tu hlavní pointu toho, tu myšlenku. Ano. Ona je plno věcí, které tak učíme na seminářích, ale ta hlavní pointa je, že ty si musíš uvědomit, kdo je tvůj partner. Když něčeho dosáhneš, vždycky potřebujeme lidi kolem. Uh-huh. Že to nejsem já sám, kdo se tam dohrabe. Jo? Karel, kdyby byl Karel Gott, nebo prostě Michael Jackson, nebo prostě Steve Jobs, kdokoliv, koho máme rádi, herci, bez kameramanů, bez diváků, bez výrobců televizí, bez výrobci kamer, rozumíš? Jo? Kde by tohle bylo? Bez zedníků, který postaví divadlo, bez architekta, který to navrhne. Tyhle lidi, sami o sobě jsou úplně obyčejní malí lidi. Jo? Ale prostě jsou kolem nich další lidi, kteří se stanou tou pákou, jich prodlouženou rukou, a přímo či nepřímo jim prostě pomůžou vlastně. Pochopení toho, že to nejsem já, ale že musím dokázat jako nadchnout ty lidi kolem mě. Já musím mít samozřejmě myšlenku, musím mít něco zajímavého. Ale já musím mít kolem sebe lidi, kteří mi pomůžou to zrealizovat. A buď ty lidi zneužívám a tlačím je, aby mě tam vynesli a manipuluju s nima a vydírám je, dávám jim nižší plat a dřu je a to. A nebo je naopak nadchnu a oni sami prostě chtějí. Jo, takže teď si nakreslíme ten diagram. Takže doprostřed napiš já. Napiš klient. Tak, to jsou první naši partneři. Bez nich ani rána. Uh-huh. Žádné podnikání nefunguje bez klientů. Potom potřebujeme partnery. To je někdo, kdo nám pomáhá, kdo nám vyrobí leták, kdo prostě nás propaguje, buď zadarmo, nebo prostě tohle. Jo, pak mám nějaký svůj tým většinou. To je velký jádro úspěchu. Jo? A tady je veřejnost. I lidi, kteří nekoupí,
tak je může ta moje činnost obohatit. Uh-huh. A teď jednoduchá rovnice. Můj úspěch musí být úspěchem pro druhý lidi. To, že já uspěju, musí obohatit život všech těchto lidí. Mě i těch lidí. Jinými slovy, já jako tvůj klient musím vědět, že se mi vyplatí, když uspěju. Já jako tvůj partner musím vědět, nebo tým, musím vědět, že mě nějakým způsobem, buď finančně, nebo jako vnitřně, obohatí to, že ty máš víc klientů, že prostě máme víc klientů, víc kurzů. Warren Buffett řekl, že těm lidem okolo mě se musí vyplatit můj úspěch. A to je to, co se tady ale brutálně porušuje, ze strachu. A nejhorší je, že nikdo neumí počítat. A tak si myslí, že když jako ty druhý jakoby budeš krtit, že víc vydojí pro sebe. Jenomže oni prostě nepracují naplno, že jo? Čtejí si Facebooky, tohle v práci, ulívají se, jo? Kde můžou, tam něco ulijou. Prostě je to proto, že ty lidi nejsou nadšení, jo? A třeba ten úspěch těch mých kurzů nebo našich kurzů spočívá v tom, že mám v týmu třeba Lenu Komanickou, jo? A já se starám o to, aby ona prostě byla nadšená, aby jí to obohacovalo. Ta spolupráce, nejen ty peníze, které vydláme, ale aby cítila, že v každé sféře jejího života jí to obohacuje. Jo, takže to nejsem já, ale to Lena mi dělá ten úspěch. Když mi někdo řekne, že jsem úspěšný, tak mě říct, to je úspěšná Lena, to jsou úspěšní moji partneři. To je úspěšná Míša Sklářová, která prostě nepodporuje, Míša Šimková, Lenka Papadakisová, různí lidi kolem, Lucka Kupcová. To jsou oni úspěšní, který mě zvou na, abych s nima školil, jo, Akademie léčivé výživy, různý projekty. To jsou oni, kteří dělají ten můj úspěch. Nejsem to já. Ale můj úkol je to udělat tak, aby tyhle lidi měli chuť se mnou spolupracovat. Aby každá ta spolupráce pro ně představovala růst. Aby řekli, tyjo, s ním, když budeme spolupracovat, tak naši klienti budou lepší. My víc vyděláme, všechno se nám víc vyplatí. Jo? Jednoduchá matika. Jo. A vlastně tady je třeba umět vykomunikovat, vlastně když já něco jako chci, mám nějakou touhu, potřebu, třeba jsem učitel a chci víc klientů, tak musím umět s těma klientama a s těma lidma vykomunikovat, aby moje touha a moje potřeba byla pro ně příležitost. Jo. Já jsem to včera předefinoval, že dokonce moje lenost musí být příležitost. Já jsem si včera žehl tuhle košili a najednou jsem si vzpomněl, že mám jednu známou, která byla kdysi v jednom našem týmu a teď studuje v Dánsku. A ona mi psala, jestli pro ní nemám nějakou práci a já jsem si myslel, že mám a nakonec z toho nic nebylo. Mm-hmm. Měl jsem furt tady pocit jako špatný svědomí, že jsem jí to slíbil a pak jsem jí musel říct, že nic není. Mm-hmm. A u té košile jsem si najednou vzpomněl, že já vlastně potřebuju, protože děláme kurzy pro školy nějaký a pro učitele, jak počítat a tak dále, tak děláme nějaké kurzy, takže potřebuji zjistit, jak je to s akreditacema. Mm-hmm. Aby ty kurzy byly pro učitele akreditované. A najednou jsem si vzpomněl, takže ona bude vyhledávat pro mě všechny tyhle informace. Jo. Jo, takže jsem jí zavolal přes Skype a řekl jsem jí, Jani, mám pro vás super, prostě konečně vás můžu platit. Jo, já jsem měl radost, že jí můžu dávat peníze. Jo. A přesně jsem jí řekl, co potřebuji najít na nějakých úřadech, tím, co má vykomunikovat. A teď ona má plno práce a musíme to prostě pozjišťovat. No tak to je úžasný. Jo, a jo. Tím pádem, no a ty jsi říkal tvoje lenost, tak to je vlastně to, že jsi nechtěl do toho pouštět, že jo? Ano, ale i to je příležitost pro druhé. Ano, ano. Jo. To je krásný, jo. No. Jo, takže moje touha, potřeba, ale i lenost, jo, protože já jsem nedokonalý, mám svoje chyby, ale proč by na tom nemohl nikdo, jako proč by to nemohlo někomu prospět?